Ty jsi to ještě neslyšel? Pupendo se vrací! A s ním i nový vzhled a díly. A dnes jsme natočili nový díl Pupenda. Sjížděli jsme Bavákovský kopec. Tak nás nezapomeň sledovat a dát like. Dnes, jak jste slyšeli, budou naši pupenďáci vzdělávat Bavácký prudký kopec. Tak jdeme na to. Takže na řadě je náš první kaskadér Adry. Jsi připravená? Říká, že jo, takže odpočítáváme. 3, 2, 1, teď! Jede? To je dobrý. Jede? Třeba jí snaží si spadnou boty, bude muset jít na boso. Rozjíždí se, dobrá rychlost. Ty jsi Pupendo. To my víme, že Pupendo je skvělé. Dojíždí dolů, skoro k cíli. Dobře jede. Máme 43 metrů, teda více. Hodně metrů, dobrá rychlost. Jede. Už se ztrácí. Už je skoro u konce. Skoro neviděná, jen taková tečka jako mravenec. Už je v cíli. Tak se jí zeptáme, jestli je v pohodě. Jsi v pohodě! Jsi v pohodě! Jo, dobrý. Tak, a to byl náš první kaskadér. Super. Můžete? Takže, na řadu jde náš druhý kaskadér. Jsi připravená? Jo. Tak odpočítáváme. 3, 2, 1, jeď! Rozjíždí se. To je dobře. Nabírá rychlost. Křičí. Koleběžka se ale skoro rozpadá. Padají boty. Jede. Sama to říká, že jede. Jo, chudák. Jede. To musí bolet, ale pěkná otřása těla. Nebych. Jede. Už je skoro u cíle, ale pořád má dobře nabranou rychlost. Jsi v pohodě! Ukazuje, že jo! Náš kaskadér je v pohodě. Tak to je dobrý. A řve Pupendo, tak to chce potlést. Tak, dobře. Takže na řadě je náš třetí pupenďák. Takže je to Klára a může se rozjet. Jsi v pohodě a můžeš se rozjet? Jasně, že jo! Tak jede. 3, 2, 1, teď! Nabírá rychlost. Rozjíždí se. Křičí, že jede. No to je samozřejmě, se nebude stát. Jede. Opravdu má dobrou rychlost. Pupendo! Křičí Pupendo. Jak jste mohli vidět, tak je pěkně červená. No. Křičí, jak kdyby viděla kdo ví koho. Ale asi to je hodně šílené. Křičí. Můžeš dát pozor, nemáme zde lékárničku. Jede a už dokončuje. Už je skoro v cíli. Musíme se jí zeptat, jestli je v pohodě. Necháme jí dojet. Tak se jí zeptám. Jsi v pohodě? Křičí, že je v pohodě a křičí, že je to Pupendo. Tak, super.